Go. Mám! Ty vole, to byla pěkná. Nazdar zabijáci. Já jsem Mordor a vítám vás u videa z Nouzova, pořadatel Airsoft akce Kladno. Prostor znám již z let minulých, ale nyní jsou akce dobře organizované. Dnešní video nebude akční, za to snad zábavné. Ale taková jsem neviděl ještě pro těch kuličku teda tady, no. Tím jasně jsem asi... Ukáži mu na můj pozici tady tě. No jako lítá to sem. Si počkám chvíli. Spí. Mám, spadla na mě. Byla poslední, vole. Kluci, potřebuji tady někoho. Odcházím, jo? Opětovně tam to schází, tak pojď, to kroušem. Hele, Evičko, ty tam máte někde v tom kopci naproti? Tam bude číslený na vchod, no. Tam se tam mohli nějak dostat. A čistí to tam dozora. Respektive ty. Já potřebuji strát. No je tam tady někdo od Eminemáků ještě nahoře? Od Eminemáků? Eminemáků. Já nevím, mám tady teďka řval do vysvětčky, že to tam začíná být čistý. Ale kluci, pojďte nám tam krycí, musíme první červenej. Tady střílí nějaký sanka. Já si myslím, že nad náma už se podle mě čistou, to nemám pocit. Ori, já jsem na chvilku bez baterky. Jestli jste ready, tak to tady zprava už dokážem pušnout. Nalvem se na barák a jdem do nich. Dobrý, rozumím. Ale mám říct, když budeš mluvit trošku ještě hlasnej, tak to se musíš používat vysílačku, my to normálně slyšíme. Ale Honzine, já si myslím pro baterku, že to je dobré. Ale běž. Hele, žopík, asi vevnitř žopíku. Zde si mě libově vyčíhal nepřátelský snajper z betonového bunkru. Nutno dodat, že jsem nebyl takřka krytej, ale to je moje hloupost. To musíme tyhle dorazit, pojďme zleva, dorazíme to na barák. Po dlouhé době zase trochu CQB
vzhledem k absenci zastavěných prostorů na různých akcích mě tyhle etapy hry vždycky strašně baví. CQB občas připomíná šachovou partii, i když v tomhle případě je to spíš parodie. Radar dovnitř. A jdu taky. Jak? Kulička, je tam. Je tam? Je tam. Bacha. Bacha. Jo. Špatný. Počkej. Mám to čistý křížák. Jo, ty vole, letělo to okolo. No, já tam nevidím. Je to pravý spodní, pravý Tam spodní. místo sudá, ale tady v beru. Míří tam. Ne. Jak to teď jsem v budově? Ale ne, no dobře, ale tak. Jo, ty vole, tak já budu ze 110, ty vole. On má kver a já ne, ty vole. Jako je to fér? Běžíš do... Ne, pistole. Jo, máš štěstí. Jdu. Pojď. Žlutá! Tak asi clear. Ty vole, zbraň? Mám. Hej, děláš si prdel. A na závěr pro mne nový styl hry Molekuly. Zde jsem to hrál poprvé. V podstatě se jedná o týmový deathmatch zkombinovaný s hrou na babu. Ale dáme si hitmana, jak měli také ty gany. Ty jsi na mě, já na něj, ty na něj. Já na tebe, ty na něj. Ty jsi moc... Ale co kdyby jsme všichni jísli s Tomášem? Dobrý, jsme Tomáš tým. Jau. No a co jako, vole? No tak mě pojď ale ošmatlat, ne, idioté. Musíš mě to, já s tebou budu hrát. Jaký čurák, ty vole, tady vykecáváme, vole. Ty hraješ nebo co? Teď oni mě... Jo, jsem mrtvé, já vím, já už bych myslel. Tak jdem na ně. Když to musí být. Cílem je utvořit jediné velké družstvo. Trochu to připomíná oboustranný zombie mod, kdy se lidé i mezi sebou střílí a navzájem přetahují. Nutno dodat, že je to takovej zmatek, že jsem se několikrát postřílel s kamarády mezi sebou. Jo, tak Team Angels. Sam. Tak jsme spolu nebo nejsme? Tak na koho mám střílet? Na ně. Tak koho mám trefit? No počkej. Tak. No tady se střílelo! Ale molekuly, pojďte vy spermata. Někdo střílel po mně před chvílí. Vidíte zelený.
Jsi živej. Mám! Jsi náš? Máš? Hajzle. Ty vole, proč mi to nechtěl podat, ty jo? Taky ne, ale já jsem se dostal úplně do stejné situace. Hovna! Syntě. Musíš. Ještě mě neber. Vypadne ti vysílačka. Teď už mě můžeš říct. Vypadne ti vysílačka zádu. Na pásku. Ale dej to, jsem viděl, jak to zůstalo ve zádech, vole. Radíme, žiješ? Ne. Máš? Máš? Vem ho! Nazdar. Já jdu, jo. Já si dokončím, ty vole. Schovám se za mrtvoj. Nemám. Teda, nemám náboj. Mám? Portál, mrtvý. Pojďte s ním molekulo. Pak jsou. Co se? Jdu se hovna. To je ohovně. To je takový blázinec. Hovna. Nezadu, jo. Mám? Já mám, jo. Mám. No, když jste... Hovno jsem byl. Mám? Kurva. Ne. Co dodat? Tady už jsem to radši vzdal a odešel mimo hru. Každopádně na zahřátí a pobavení je tento mód opravdu zajímavý. Pokud se vám moje tvorba líbí a chcete mě podpořit, budu rád za váš like, odběr kanálu nebo sdílení videa. Tak ahoj u dalšího videa, zabijáci.